Ukaž, co je to v ledničce. Kvalitní mlíko, lepší neseženete, borci, podívejte. Ty vole. O kurva. Čum na to, Kaufland kvality, Jo. To teda ne, je to z Lidlu. Tak si maší debil, nebo co, když jsem to včera koupil, je to Kaufland Classic, podívej. No to ne. Je to z Globusu? Borci, to snad nevyšíte vážně tady tohleto. Odkud? Z Kauflandu povídám, ne? Co? Freddy, tohle není normální, sakra už. Něco ti řeknu, vy nejste normální, je to z Lidlu. Z Kaufu! To neřek si, levná svině. Počkej, Freddy, nechej se vyprovokat od toho Kauflandiáka. A co mám podle tebe dělat jako? Já nevím. Nebyl jsem tu. A už toho mám dost, je to z Globusu, debile. Neurážej moje mlíko. Já ti asi vlepím normálně. Ale Kaufland je nejlepší, jsou tam slevy. A kdo by taky stál o ten váš levnej hnus? Rozbiju ti hubu nákupní taškou. Prosím, už dost, ne. Já už to nechci. Jestli se to nenecháte, tak se zabiju. Ne, prosím, buď levnej, buď levnej. Nedělej. Snažíte se mi rozmluvit sebevraždu tím, že na mě ještě k tomu míříte pistolema. Lidl je na Kauflandiáku. Jo, přesně tak. Já chci umřít! Po jídle z Kauflandu? Hnusný rajčák. Já se vážně zastřelím. Máme lepší mlíko. Kaufland.